Takže čau, já jsem Mošna a vítám vás u prvního unboxingu této podložky. Podložky od A4Techu, je to X7 Game a chtěl jsem vám to ukázat na video. Takže jo, takže jdeme do unboxingu. Je to vlastně podložka, teda ještě jsem chtěl říct, má 25 na 20 cm a je vysoká 3 mm. Takže si to rozděláme. Tak jeden. Tak druhý. A důvod, proč jsem si kupoval podložku, protože moje jakože podložka nebyla už optimální, tohle, tak to jsem měl na myš. Jo, a hlavně není to textil, takže se ta myš na tom víc opotřebovává. A tak, takže jo, takže vy už to vidíte, to jo. No, musím říct, že není vůbec špatná. Vypadá dost solidně dobře. A krabičku nepotřebuju. A tady to video uvidíte klidně i ve 4K na 30 fps. Takže za to díky vlastně telefonu Xiaomi Redmi Note 8T. A jestli chcete na ně potom hodit recenzi, tak ji klidně udělám. Jenom to zanechte dole v komentářích, můžete mě potom ještě sledovat klidně i na tom, na Instagramu, to vám taky hodím do popisku videa. Vlastně potom, že jsem to kupoval CZCčka a Heuréku vám tam dám, na tady tu podložku, jestli byste ji chtěli. To asi bude všechno, ale určitě nechte tam like, popřípadě ten dislike, nějaký ten komentář. A chtěl bych poděkovat všem, co mají odběr, takže jestli ho tam nemáš ty, tak se ho tam rozhodně běž dát. A já jsem si vzal tady myš, Yankee Unbash. Ona je teda trošku jako špinavá, protože ji dlouho nepoužívám. A jo, jako vypadá to líp, když to slyšíte tady a slyšíte to tady. Jo, takže je to fakt velký rozdíl. A ještě si přinesu noťaz, na který, jestli byste taky chtěli recenzi, je to Asus X555L s Intel Corem i5 a NVD 940M grafikou, tak to taky nechte dole v komentářích a já jdu pro ně. Takže jo, a musím říct, že tady není co bych podotknul, protože ta myš se na tom chová úplně suprově. Teď když si tam hodím tady ten molitan, no tak to je úplně hrozný rozdíl. Tady na tom myš jezdí hrozně pomalu. Přitom na tady té menší podložce to jezdí úplně krásně rychle, takže jo. A já asi nemám co dál říct, jenom můžete se těšit asi na další video z Minecraftu. To je jak z updateu na Thread Endu, tak z Minecraftu 1.16. Vlastně Nether update. A tam jsem taky natáčel video, z toho bych chtěl udělat asi Let's Play sérii. Akorát nevím, jak budou vycházet videa teďkon, protože nemám moc času. Ale jo, takže pro dnešek to bude asi všechno. Takže já se s vámi loučím, zanechte like, popřípadě dislike, odběr a komentář. A ještě bych chtěl poděkovat člověkovi, který mi vlastně dělal logo na YouTube kanále a Instagramu. Takže jeho Instagram vám hodím do popisku, takže já se s vámi loučím zatím. Čau, čau.